Moc vás zdravím ze svého, tady je teď do toho vašeho a jsem tady s odpovídáním na dotazy k tichým otiskům. Tak, sama je beru jako takovou službu, která si opravdu zavolá už ty, kteří jsou připraveni se sebe sama dotknout v tichu, protože my na tenhle způsob práce, vlastně tenhle způsob meditace, zatím nejsme tolik připraveni, protože vlastně ta společnost nás nastavuje už od malička na to, že sami sebe vlastně pořád něčím neustále zahlcujeme a v tom tichu se trváváme opravdu jen velmi, velmi zřídka. A my potom, když si do toho ticha sedneme nebo lehneme a můžeme to zažívat třeba hned ráno po probuzení anebo před tím, než usneme, tak vlastně to naše ticho tichem vůbec není, ale je to většinou hlava plná myšlenek, které se proplétají, rozplétají, odcházejí, přicházejí, někdy je to nekonečná story. Takže jeden z dotazů je, co když během tichého přenosu nejsem schopná vypnout hlavu? Je to o tréninku. Tak to prostě zkuste znovu a zas. Jo? Je to právě, tohle je nádherný trénink a nádherná služba k tomu, aby vy jste si uvědomili, kde sami sobě ještě bráníte slyšet sami sebe. Kde vlastně ty svoje myšlenky nenecháte volně plynout a neřeknete jim, hele, já tě vidím, jsi tady, ale já teď tě nebudu řešit. Přijď zase až později třeba, jo? Takže já doporučuji to sami, i když si sedáte do meditace třeba někde v přírodě, jen tak sami se sebou, tak se soustředit vlastně na svůj dech, na svoje srdce, srdíčko, na dýchání, jemný dýchání do něj, na naciťování toho svého těla a na uvolňování těla skrze svůj dech. Proto i tady v těch otiscích říkám, často je nerelaxuj a buď spočin v sobě a soustřeď se sama na sebe. Další z dotazů je ten, co když při tomhle stišení usnu. Tak nic se vůbec neděje, jen se ochudíte vlastně o ten prožitek toho, co jde za tím tichem. Třeba pokud už víc vnímáte energie o tu energetiku samu, a nebo o nějaký prostě váš vnitřní osobní prožitek, který může být pro vás nějakým způsobem zásadní, třeba pro uchopení té své cesty. Ale, jak říkám, nic se jinak neděje. U těch individuálních otisků, které dělám vlastně na míru jako službu, tak se vlastně vůbec nic neděje, protože tam, i když usnete, tak máte ten záznam pořád k dispozici a můžete si s ním zas a znovu pracovat, můžete se na něj ladit a vlastně můžete jednotlivě procházet ty svoje vrstvy poznání tak, jak si ho budete pouštět. Když máme tu harmonizační lázeň v tichu online, tak tam prostě, když usnete, tak usnete a víc už si ji nepustíte, protože ji nemáme v záznamu, ale i tak vlastně ta energie, co tam je, tak k vám doputuje. Takže se vůbec nemusíte bát, že o něco jakoby energeticky přijdete. To vůbec ne. Ono vlastně tu energii ze začátku nemusíte ani cítit, když ještě nejste natolik vnímaví a natolik spojení sami se sebou. Ale prostě ta energetika se děje a čím víc vy vlastně to praktikujete, čím víc vy si zkoušíte být v tom tichu, tak vlastně to začínáte navnímávat svým vlastním originálním způsobem, prostě tak, jak to je té vaší bytosti, té vaší duši nejbližší. A další z dotazů je, jestli u toho musím nějak specificky sedět nebo ležet, tak je to úplně jedno. Je to úplně jedno, buďte si tak, jak je vám přirozený, seďte si, když budete sedět, tak seďte pohodlně tak, jak vy si to zavnímáte, navnímáte, že to vaše tělo nic netlačí. A jestli máte překřížené nohy nebo nemáte, fakt je to úplně šumák, jo, ta energie se k vám dostane tak jako tak. Můžete si to právě i zkoušet různorodě, jednou si sednout se skříženýma nohama, jednou se opřít o židli, po druhý být na křesle. A můžete si k tomu i lehnout,
Tady ale doporučuji to, že u toho ležení několik variant. Zase lehněte si tak, jak je vám pohodlný. Určitě bych vám doporučila ležet na zádech a opravdu se v tom svým těle na začátku zavrtět, abyste našli tu nejvhodnější vlastně polohu pro vás. Doporučila bych vám i nemít na sobě žádný jako těsné věci nebo cingrlátka, které by vás mohly tlačit nebo nějakým způsobem obtěžovat. Když vám nevadí, jo, když vám to nevadí, že na sobě máte, jste na to zvyklí, tak si je klidně nechte, je to zase úplně šumák. A pokud chcete mít jistotu, že neusnete, tak si lehejte trošku čerství. A nebo si předtím třeba odpoledne nebo kdykoliv jindy běžte na chviličku lehnout a normálně si odpočněte. A tady do toho stišení, do těchto otisků, pak už jděte s tím, že jste odpočatější a neusnete. A nebo si prostě už můžete už usnout klidně, jo? Ale zase se ochudíte vlastně o to sledování toho svého vnitřního světa. Tak a když budete ležet, Tak vlastně si to můžete pojmout různorodě, buď to si potom můžete zase stát a jít si pobíhat po domě, po domácnosti, dodělávat věci, které budou potřeba. A pokud si chcete ten prožitek ještě víc jako umocnit, tak doporučuji už předtím si dát sprchu nebo vanu, připravit se do pelíšku a vlastně tam si zalehnout, zakuklit se, užít si tu energetickou lázeň v tichu a potom jít spinkat. A ty energie s váma potom budou krásně pracovat i přes noc. Oni pracují i tak, ale prostě to znáte, že když potom zase hupsneme zpátky z toho rozplynutí se do toho běžného chvatu a spěchu, tak vlastně, no, to prostě to záleží na vás, jestli si ty energie chcete zrovna užít, jakoby víc a prodloužit si to, anebo jestli se je ukotvíte do těla, oni tam stejně zůstávají a prostě jdete si po svých. Jo? Takže to je zatím asi tak všechno z těch dotazů, které mě k těm otiskům napadají. Kdybyste měli něco dalšího, tak se mě ptejte. Já vám to ráda upřesním tak, jak to vnímám. Mějte krásné dny a těším se na vás kdykoliv, nejen při otiscích v tichu sebe, ale i třeba na jiných akcích, které pořádám nebo svolávám, nebo jen tak. Ahoj, Dea.